Jak by řekl Hagrid, je jako fotbal v mudlovském světě. Ne, že by se hrál nějak moc podobně, tady jde o popularitu. Fanfrpal sleduje téměř každý. V téhle hře na Košťatech se pořádá mistrovství světa a jak je dobře známo, najdeme jedno hřiště přímo v Bradavicích, na kterém kolejní mužstva soutěží o školní pohár. Dnes si povíme něco víc o Fanfrpálu samotném a především o jeho historii. Stejně jako většina mudlovských sportů, tak i Fanfrpál se postupně vyvinul z her, které hráli kouzelníci a čarodějky ve starověku a středověku. Dá se říct, že každá pozice v tomto sportu vznikla na základě jiného sportovního zápolení. Jak jistě víte, Fanfrpálové mužstvo má 7 členů. 3 střelce, 2 odražeče, 1 chytače a brankaře. Mužstvo může být čistě mužské nebo ženské, ale i smíšené jako například ve školním bradavickém turnaji. Pojďme si tedy rozebrat konkrétní pozice a jak vlastně pravděpodobně vznikly. Brankář. Jeho úkolem je ve vymezeném brankovišti hlídat 3 obruče, do kterých se střelci snaží trefit samrál. Tato pozice pravděpodobně vznikla ze starověké hry pocházející z Německa. Tato hra byla poměrně bizarní. Na vysokém kůlu byl přivázaný dračí měchýř. Jeden hráč, ochránce, byl připoután ke kůlu a nemohl se vzdálit déle než 10 stop. Postupně na něj nalétávali protihráči a on měl za úkol pomocí hůlky jim zabránit v probodení měchýře zaostřeným koncem koštěte. Střelci. 3 střelci si přihrávají camrál a když se jim ho podaří prohodit jednou z obručí, je to gól. Pokud se jim to podaří, znamená to 10 bodů pro jejich tým. Původ této pozice můžeme nalézt v irské hře, ve které měl střelec za cíl proletět co nejrychleji ohnivými obručemi a na konci vstřelit gól míčem, který celou dobu držel v jedné ruce. Odražeči. Ti mají za úkol chránit spoluhráče proti nevyzpytatelným potloukům. Asi nepřekvapí, že tato herní pozice pochází z nejbrutálnější her ze zmiňovaných v tomto videu. Ve skotské hře, jejíž název se jako název ostatních her nebudu snažit ani vyslovit, si hráč nasadil na hlavu kotlík a ve vzduchu se snažil sbírat kameny do kotlíku. Menší zádrhel byl v tom, že kameny nalétávaly na hráče a snažili se ho srazit z koštěte. Chytač. Ten má za úkol chytit malý třepetající míček zvaný zlatonka. Pokud ho chytí, hra končí a jeho tým dostává 150 bodů navíc. Chytač a zlatonka je novější záležitost než předchozí pozice a míče ve hře. V podstatě vznikla díky předsedovi Mezinárodního kouzelnického společenství. Barbeus Brack tehdy přišel s novinkou do jednoho fanfrpálového zápasu. Přidal disciplínu, ve které se měli účastníci pokusit chytit jakéhosi malého ptáčka zvaného zlatonoska, anglicky snidget. Vítěz měl dostat 150 galeonů, což byla na tu dobu obrovská suma. Pochopitelně to způsobilo, že hráči úplně zapomněli na své povinnosti a honili se jen za zlatonoskou. Díky tomu byl tenhle rychlý ptáček, který byl schopný nečekaně rychle měnit směr, vypouštěn do každé hry a mužstva měla jednoho hráče navíc, který měl za úkol ho chytit. Díky popularitě tohoto sportu ale pták téměř vyhnul a tak byl nahrazen zlatonkou, o které si povíme více v další části videa. Teď se pojďme podívat na historii a vývoj hry samotné. První záznam pochází už z roku 1050, kdy se prapůvodní verze Fanfrpálu hrála v Quidditchské bažině. Quidditch. Právě název tohoto místa Quidditch dalo název Quidditch, tedy anglický název Fanfrpálu. O hře si psala záznamy jistá čarodějka Gertie Kedlová. Zápisy dělala pokaždé, co zápas sledovala, a dělala to především proto, že se zápasy odehrávaly v blízkosti jejího domu. Z jejich zápisů je teda docela dobře vidět, jak se hra postupně měnila, jen za těch pár chvil. Ze začátku navíc tento sport úplně nemilovala, když jí míč přistál v záhonu se saláty, zabavila ho a hráče, co si pro něj přišel, zaklela. V prvním zápisu bylo uvedeno jen to, že si hráči přihrávali míčem a létali přitom na košťatech. V druhém zápisu se už dozvídáme, že hráči si sehnali nový míč a prohazují ho mezi stromy, což znamenalo gól. Tím vznikl i míč camrál. V třetím zápisu zmiňuje očarované kameny, v podstatě potlouky, které měli hráče schazovat z košťat. Více toho už nezapsala a do roku 1150 se neregistruje žádná další zmínka o Fanfrpálu. Právě z doby o 100 let později pochází dopis, ve kterém jistý Goodwin Nien píše svému norskému příbuznému Olafovi. Hru tehdy nazýval Quidditch. Psal o konkrétních týmech a popsal, že se ve hře zachovaly prvky, které předtím zapsala Gertie do svého deníku. Přeci jen se objevila inovace. Stromy byly nahrazeny 3 sudy umístěnými na tyčích. Jak už jsem říkal, původně ve hře neexistovala pozice chytače a ani zlatonka, tedy až do onoho závodu o zlatonosku. Díky rostoucí popularitě Fanfrpálu a vysoké úmrtnosti živých zlatonek při zápasech se kouzelnická vláda rozhodla prohlásit toto zvířátko za chráněné. Bylo na čase vymyslet, jak zachovat tento sport i bez něj. Většina lidí chtěla prostě nahradit zlatonku jiným ptáčkem, ne tak Bowman Wright. Byl to kovář z Godrikova dolu. Toho napadlo vykovat malý zlatý míček, doplnil ho křidelky a očaroval tak, aby se choval jako zmíněná zlatonoska a přitom neopustil hřiště.
Navíc byla zlatonka opatřena dotykovou pamětí, aby nevznikaly spory o to, kdo ji polapil jako první. Samozřejmě, že se hra postupně dále vyvíjela, například sudy na tyčích nahradily obruče. Dá se ale říct, že od té doby se v podstatě jednalo o FunFurPal, jak ho známe teď. Vývoj hry už byl prostě minimální a zastavil se roku 1883, od kdy už nebyla zaznamenána žádná změna. A teď už se právě můžeme bavit o současné podobě hry, pravidlech a dalších zajímavostech. Hřiště jako takové má tvar oválu o rozměrech 500 stop na délku a 180 stop na šířku. Uprostřed je vyznačený kruh, odkud jsou vypouštěny míče do hry. Potlouky a zlatonka jsou očarované, Camral vhazuje do hry rozhodčí. Na konci hřiště se nachází brankoviště, kde se pohybuje brankář a brání tři obruče. Každá obruč je v trochu jiné výšce. Zápas nemá přesně vymezenou dobu, končí pochycení zlatonky. Hraje se nepřetržitě, dokud kapitán mužstva neohlásí oddechový čas nebo rozhodčí nepřeruší hru. Každý hráč by měl být vybavený helmou, ochrannými brýlemi a samozřejmě koštětem. Povolené jsou i jiné chrániče, například pro brankaře. Tohle ale třeba ve filmu moc neuvidíme, není to dobrý příklad, při FunFurPalu mějte helmu stejně jako na kole. Mužstva jsou pak barevně odlišena týmovými hábity, které se potom dají koupit jako suvenýr pro fanoušky a samozřejmě spousta dalších věcí, přece jen merchandise. Průběh hry je potom následovný a už jsme si ho v podstatě popsali. Střelci si přihrávají Camrálem a snaží se ho prohodit jednou z obručí. Pokud dají gol, znamená to 10 bodů pro jejich tým. Důležité je i to, že v brankovišti může být vždy jen jeden útočící střelec. Odrážeči se mezi tím pokouší chránit spoluhráče a zároveň účelně odrážet potlouky k protihráčům. Výjimkou je pouze brankář, na kterého není dovoleno útočit, pokud není Camral v brankovišti. Chytač se mezi tím snaží polapit zlatonku, po jejímž chycení hra končí a jeho tým získává 150 bodů navíc. Ve FunFurPalu je známo 700 různých přestupků proti pravidlům a to by bylo opravdu nadlouho a ani všechno není k nalezení. A tak se podíváme jen na pár pravidel, která se porušují nejčastěji. Hráči nesmí opustit areál hřiště, můžou ale stoupat neomezeně vysoko. Timeout může být ohlášen kdykoliv, pokud je zápas delší než 12 hodin, prodlužuje se jeho celková doba o 2 hodiny. Hráči mohou přijít do nezaviněného kontaktu, například při souboji chytačů o zlatonku, nesmí však přímo ovlivnit chování koštěte, například tím, že by ho drželi za rukojeť. Ve FunFurPale se nestřídá, a to ani v případě, kdy je hráč zraněn natolik, že nemůže pokračovat ve hře. Zápas může tak trvat i měsíce, pokud se kapitáni nedohodnou na ukončení zápasu. Hráči mohou mít u sebe hůlku, nemůžou ji ale použít ve hře. Její použití je povoleno pouze ke své ochraně při pádu nebo útoku. Pokud fanoušek některého mužstva zaútočí kouzlem na hráče, zápas je kontumován. Dále je například zakázáno střelcům, odražečům a chytači vyrážet míč před obručí, úmyslně narážet do soupeřů, odpalovat potlouky proti divákům, pronést Camral obručí místo prohození a mnoho dalších věcí. Všech přestupků proti pravidlům se hráči dopustili v roce 1473. Některá z kuriozních porušení pravidel na závěr, proměnění chytače vězevce, pokus o setnutí hlavy brankaře obouručním mečem, zapálení koštěte soupeře a jiné. Původně jsem na závěr tohoto videa chtěl vyjmenovávat různé FunFurPalové týmy, to si myslím, že je ale zbytečné. Proto raději do popisku přikládám odkaz, ze kterého jsem čerpal, kde najdete anglické názvy všech týmů. Většinou se jedná o irské a anglické týmy, ale samozřejmě existují i jiné. Navíc ve FunFurPalu se hraje i mezinárodně, jak víme, je mistrovství světa. A spousta zemí má svůj vlastní FunFurPalový tým. Jejich seznam tak najdete v odkaze dole v popisku. A to je pro dnešní hodinku všechno. Doufám, že se vám tenhle díl zaměřený na FunFurPal líbil a pokud ano, rozhodně nezapomeňte tomuhle kanálu dát odběr a dát like na tohle video. A já budu jedině rád, pokud se setkáme u dalšího dílu Potrovy hodinky.